Držím palce Kanadanům, evidentně v tom mají pěkný hokej. True North napsali 7.2.2023, že automat na tampony instalován na Western University na pánském WC neboli WC neboli záchodku. Toto je kanál Plesk a jeho moderátor Vladimír Franta. Studentský svaz, respektive Western University Student Council, zkrátka USC, který za iniciativou stojí, tvrdí, že nejen žena mývá periodu. Bingo! Western Gazette udává, že 150 takových automatů se instaluje na pánské toalety, dbá se také, aby se vědělo, na kterých přesně klozetech tyto automaty jsou k použití. Hodná pozoruje také informace, že menstruační pomůcky jsou ze 100% z organické bavlny. Jde o materiál biologicky odbouratelný a bez syntetických látek. Přiznám se vám, že jsem musel se sebou bojovat, abych ten článek byl ve stavu dočíst vůbec do konce. Dost na tom, že jsem se nedávno dozvěděl také z četby o menstruačních kalíšcích a kalhotkách. Zdá se mi, že přece jenom některé věci vědět nemusím nutně. Tajně jsem si přál, aby pod posledním článkem speciálně byl podepsán pan April. Ale bohužel, toto všechno, vážení přátelé, je realita. Před časem jsem vám říkal, že mě přestalo bavit si číst sci a asi zanevřu už i na pohádky, protože jsem se řízením prozřetelnosti nejspíš ocitl v říši za zrcadlem. Ještě bizarnější jsou zprávy typu, že tělo příslušného pohlaví, jehož mozek již nežije, může být použito pro porod. Žena, jejíž mozek již nežil, včer v Brně v roce 2019 porodila dítě. Vys seznam zprávy a svobodu v článek. V roce 2014 byl podobný případ v Kanadě Vys CNN ze 12. 2. 2014. V těchto případech se nedalo nic dělat, ale existuje tu možnost budoucího zneužití samého principu. Mm. Nevím jak vy, ale já už bych se začal modlit za to, aby bytostná podstata člověka byla zachována. Protože menstruace je něco, co osobně zažít fakt nechci. A jestli se tampony brzy včer neobjeví taktéž na mužských záchodcích, budu muset některé lidi považovat za pěkné pokrytce. Takže je tam ty tampony, prosím, dodejte, ať je tu máme taky a ať je to spravedlivé. Přál bych si, aby se předtím k celé záležitosti určitě, ale určitě vyjádřil docent Chocholoušek. Osobně se nedivím, že klasická krásná literatura se možná současným mladým může začít zdát jako nesrozumitelná. Je tu jeden polský film s názvem Sexmise. Pamatujete? Naštěstí má dobrý konec. Vše dobré přeji i této civilizaci. Váš Vladimír Franta a hezký večer všem.